Makokoukla. Cože? Makokoukle nesmí chybět. Vymyslela jsem nový slovo makokoukla. Makokoukle. A já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme Ben Maki Obi Blue Obi od Barči. Poslala to Vendovi, takže pro mě, jestli to mělo být vyložené daný pro Vendu, ale točím to já, tak doufám, že ti to jako nevadí. Jinak Barča je mi 12, takže... Super. A je to první její obě, takže kdyby byly chyby, tak se mluvá, vůbec nevadí. Je cool, že ses do toho takhle rovnou vrhla a vypadá to úžasně. Já jsem to ještě neviděla, takže jsem ráda, že jsem si to nechala. Vypadá to moc hezky, takže já si myslím, že to bude dobrý. Já už tady papám. Už tady, vážně, misku s ovocem. Dokonce tady i náš merch, což je cool. Cool, cool, cool. A moje kalhoty, moje kalhoty. Tady si to musíme kouknout a stolek, jasný. Užijte si objem. Určitě užijem a očividně tady máme i dokonce nějaký monolog vždycky, sakra. Jo. Nejdřív na začátku tady má, že začneme s jednoduchou věcí, což zní velmi děsivě, když to takhle jako máme, jo? Už jsem umřela. Dobře. Ano, těžký to není, ale... Jednoduchá věc pro Maki. Dobrý, mám to. Dobře. Teďka jdeme tady po modrý, krása. Je vtipný, že to je fakt jako jenom do té modrý. Vždycky je nějaký jiný odstín modrý. Jo. A jezky, jak tady nad váma jsou ty mráčky, to je moc cool. Že většinou se třeba Ježíš, ono to bylo nějaký rychlý. Do řeči. Doufám, že mám ten checkpoint. No, já že většinou... Těch já nechci nic říkat, ale mě se teda checkpoint nedal, tak já nevím. Mně taky ne, takže možná to bude no checkpoint obě. No jako zatím to tak teda jako vypadá, no. Nevadí, zkusíme to, ale občas se stane, že člověk umře. No Maki, nechci nic říkat, ale toto je teda pohyblivý, já jsem tady na tom taky chcípnul. Já taky už podruji. Dobrý, já to zvládnu, tam až tamhle mi upadla moje Teďka se chytnul, moje ruka, to tam pak asi musím přiblížit, moje ruka se tam dotkla, oblíbené. Ano, něco podobného jako je šachovnice, cool, mega hezký. Líbí se mi ten kontrast těch barev, tam máte jakoby modrou až úplně jako do zelenkavý, tohle je taková až do zelenkavá. Trošku mi to připomíná moje boty, které jsem si teďka koupila. No, makokoukle. Makokoukle nesmí chybět. Vymyslela jsem nový slovo makokoukle. Makokoukle, tyjo, to je velmi dobré, no. Že jo, máme tady makokoukle, krása, zase modrá. No, to bych vás nestěla spadnout, jo, chápete, takhle lehký jump a já spadnu? A já nechci říkat, mě se teda zatím nedal žádný checkpoint, jo. To máš blbý. Že... Mě už druhej. Makokoukle nesmí chybět. A příště chci vidět makokoukle, jo? Jinak jestli tam nebudu makokoukle, tak to nehraju. Prosím, to by mě zajímalo, jak by to vypadalo. Vendo, hlavně se necpi, jo? Jo, teďko nebudu, neboj. Žádné obskakování, okej. Niky nám to tady ukážem. Jsme rádi aspoň. Tak, dobře, jdeme. Stále za Niky. Tak běž. Tady. A máme tady dokonce i houpačky, teda do kterých si... Tohle mi vždycky nešlo v Robloxu tolik rozhoupat, jak musíte jakoby střídat dvojité VASko, tak to není tak jako rychlý, že jo, jako v reálu. Ty vogo, musíš se nechat, že jsem mrtě dlouho nebyla na nějaký takovýhle houpačce. Ty jo, a chceš někdy nějakou houpačku, abych taky nikdy zašel. Jako chtěla bych, ale ono je blbý, že většinou jako, i když je to nějaký dětský hřiště, což je vlastně vždycky dětský hřiště a jsou tam děti, tak na vás pak ty děti a rodiče jako by asi čumili dost divně, jako co tam děláš a že tam nemáš co dělat prostě. Takže já si asi počkám, až budu mít, já nevím, za 10-15 let děti a půjdu s nima na dětský hřiště a půjdu si taky sednou na tu houpačku. Nebo si vám taky to, půjdeš tam s dětma a teď najednou. Máme, jdem se houpat a ty, ne, já se jdu houpat. Ale asi jako jo, protože fakt, nevím, já se třeba pamatuju tam, kde jsem jako já vyrůstala, což bylo v Praze, tak tam bylo ohraničení prostě klasický hřiště dětský a přímo tam máte tabuli a napsáno děti pouze do XXX let a blablabla, jak vstup zakázán, tak to je pak. Si řeknete, ty vole, tam vlezu a někdo mě uvidí a hned někde na bančí, no. Takže to ono. Jinak, hele, už tady máme to, máme krásný... Já bych si myslela, že to seš ty. Ne? No jako v podstatě to seš ty, já jsem si říkala, když má, to je divný, že tam stojí, ne, když jako to za chvíli zmizí. Nevadí. Prostě, taky to... Vem do pomoci. No, potřebuje pomoc, no, a já bych řekl, že ne.
Já bych ti řekla, že Venda, takhle jak tam máte tu, představím si jo, máte takhle tu hranu, takhle se tam držím, opět vidím, jak Venda by mi takhle tou nohou, prostě klasickou jeho nohou, by mi začal šlapat po tom prstu, nebo mi začal drat ty prsty, abych spadla. Protože jasně, to bych tak určitě udělala taky. Dobře, ne, ty bys si udělala to, že ty bys tam měla ruce, a, nebo já bych tam měl ruce, a ty bys mi pomaličku dávala pryč ty prstíky, dokovat bych tam neměl žádný. Možná jo, anebo bych tě fakt hodně silně dupla, nebo začala takhle mačkat patou nohy, ty že jo, než jako no, dobrý, tak jsem trošku morbidní, ale teďka můžeme jenom fantazírovat, jo, nedělejte to, jenom fantazírujte. Tohle je hezký. Ale mám už je skočit dolů. Ne, já si to hezky se skáču. Tohle je moc hezký, tohle se mi líbí. Počkej, proč vám tady píšeš, že jděte někam jinam? Čiže to tam píše, že jděte někam jinam. A tam nemůžu? Já tam chci jít, ale... My musíme fakt nahoru. Tam to fakt nepokračuje. Ne. Ježiš. Aha. Dobrý, máš checkpoint, dobrý. Teď si vím, že bys ho neměla. Ty bogu, jako je ono. A dobrá chcávka teda. Takový teda menší trolík jsem chtěla říct, jo. Menší no trolík. Dobrý, já jsem teda za těma schodama. Tak já tady se nechám zabít. Počkej, kde jsi? Jsem se spawnula jsem se na začátku. Ješeš. No, znova. Ještě jedna sebevražda. A jsem tu, dobrý. Konečně. Já konečně, jenom dvě smrti mě to stálo. No. Bezbolestný, v podstatě bezbolestný smrt. Počka, tady si musím dávat bacha, ať se toho nedotknu, tady ano. Tady to nepřeskočím, protože moje postavička hold skáče prostě málo. A jsem opět na začátku. Mě to spavilo tady, když jsem se tady nedostala. Ale dobrý. Asi moje část, zase třeba typu moje ručička se tam dostala, jo. Teďka to máme do takový černozelený. Takový, vážně se tady Phil s Nicky rozsekali. Jste ji rozsekávají furt, Ježišmarja! To bude asi hodně zabíjející schody. Já si počkám, než asi odejdou, protože to bude fakt záhul, asi bych řekla. Nebo to zkusit skočit se shiftem. No, jako oni to zkoušejí se shiftem taky a stejně to nedávají, tak já nevím, no. Mám to. Dobrý, já jsem to zvládla. Zkus skákat tady ven do postraně, já jsem skákala tady postraně a šlo mi to. Já jsem teď na začátku, no, tak nic. Dobrý, sem se dostaneš. Menda to dal! Ale bude tady checkpoint nakonec, co mi se tady dal? Jo, je tam, právě nevím, jinak příště možná by bylo fajn, kdyby příště, až někdo bude dělat obíčko, tak pokud tam je někde ten checkpoint, tak tam dejte něco, jako aby jsme věděli, že tam opravdu je, jo, protože takhle jo třeba tady je, není a nevíme to, jo, takže jo, pro jistotu příště tam dávejte nějaký označení, jo, tady přesně, jo, chápeme přesně se. Přesně, nějaký to logo, no. Jo, přesně, vymyslete si na nějaký logo a prostě ať vaše ty logo, tak tady chcípnu já zase. Ale to je cool, takhle, jak to udělá. Ježišmaky, co je to tady, ale... Počkej si. Tam je tenoučka, ta, ne, cestička. A jo. Já jsem zase na začátku, bože. A já jsem právě spadla. My chceme jaký nejvtipnější a Iris je tam na tom, co jsem chcípal já. Už. Ježíš, no? Ona je nějaká rychlá. Právě. Ježíš, jaký ta kačenka. Koukej na ní. Ježíš, to je rostovilý, to je tak divná kačenka, až je rostovilá. Jo. No, nicméně, což na to, no. Ona ti říká, že rage a Maki, ne, já musím pomalu, jsem, nejsem zbylklá jak ty. Jo, aha, já tam dál se říkám Maki dělej. To 100% jsem říkala už několikrát ve videíku, to je úplně cool, jak se to pamatuje, to je možná špatný. Jako, můžem to rovnou zopakovat. Maki dělej. Já jsem pomalu. Já ale jsem fakt, tady. Já prostě potřebuju skákat pomalu, protože mě vadí, jak všichni jsou zbrklí. I když je to sebe víc strašně jednoduchý, tak jsou zbrklí. Mám to. Skoro. No. Uhni. Já ti dám uhni. Ježišmarja. Dobrý. Už jsem myslela, že nám to někdo roste. Každý má svoje vlastní části, vážně? Maki, Menda. Dobrá, tak já jdu na Maki. Ok, takže Maki, ty máš modrej, koukám tobogán, já mám červený, cool. Oh, cool.
Jinak to máme teďka v podstatě stejný. Jo, to by to tam jistí, víš čo? Jo, jo, koukám na to. Mě ne, naštěstí. Díky bohu. Aha, jsem ráda, že to mám zase jednodušší. Dobrý, máme to. Kytičky tady máme, krása. Teďka hezky kvetou všude, což je úplně cool. Se těším, až tam na zahradě vyrostou tulipány. Máš, to jsou takový ty židle, jak si na ně sednete. Ty bogo. Ty to máš obíčko z židlí? Jo, jo, jenom že přeskakuješ, ale jsou to takový ty židle, kde prostě si vždycky sedneš. Takže v podstatě tě to může zachránit, anebo taky zabít, jo. Máme tady krásný kachničky, medvídka tady mám a schody do nebe, to vypadá moc. Ježiš, tyhle ty schody jsou fakt mega cool. Spí jo, schody. Taky teďko jdu po nich, no, nahoru. Moc hezký schody, takový šedivý s dřevěným to. Hele, ale já nechci říkat, já tady mám jakoby skluzavku pro dva. A seš tam sám, viď? No právě, to je na tom nejhorší. Všichni šli se mnou. Ale ty krása, a tento vugár je hodně cool. Ale wow. Iris a Phil teďka jedou. Počkej, když jsem jim to teďka spawnula, já jsem jim to vzala. Jaký, jaký. Maki, já mám tady dole nafukovačku ve tvaru nubáka. Nevadí, já jsem jim asi vzala, jo. A já na něm, já teďko na něm sedím, jako kdybych na něm jel. Star. No, já jsem ji vzala, bohužel, no. Chápeme se, prostě tuhle tu nafoukovačku. Oh, cool. Prostě Maki Lakomec, chápu, no. Ne, tak to jsem neviděla. Jo, možná jo, jo. Jako, takhle, tušila jsem to. Ale neviděla jsem to na 100%. Teď jsme se sekli, Niky. Očividně musíme jít. Jsme už na konci, jo, tak jsme to zvládli, máme tady pořádek. Ještě dobrý nubovský ten. A já už jsem úplně na konci, já už jsem supportnul i. Aha, počkej, tak já tady ještě musím jít po těch, takových těch tabletkách, jako máte hroznový cukr. Až já tak. Radši budu skákat. Jo, jo, a mám tady pak na konci psaní. Už jenom přejdu tyhle ty tabletky a pak tam mám ještě jako obdelníky a jsem na konci. Takže chvilku, počkejte. Vítězná ulička. A skoky vítězné. Takže máme tady. Maki, máš to lehčí než Venda, protože chci, aby si aby dostala reč, ale pšt. Bože. Bohužel Venda ho nedostal, takže příště více se musíme snažit. Oh, bože, máme. Ale máme tady vířivku. Nedávno jsme říkali s Vendou, že už jsme dlouho neměli na konci obíčka nějakou vířivku, takže děkujeme moc. A máme tady pak psaní. Děkuji, že jste si zahráli moje oby, doufám, že se vám líbilo. A kdybyste chtěli nějaké další, řekněte do videa. Určitě, pokud budeš mít na to nervy. A pokud ti už nevadilo tohleto obíčko, tak klidně se můžeš pustit do dalšího. My budeme určitě moc rádi a moc se nám to líbilo. A tak to je hrozně roztomilý, si mám, že teď si můžeme sednout. A jo. No máme piknik tady. Maki, mám tě rád, já tebe taky. No fuj. Ne. To je hnus. Ano. Noční můra. Samozřejmě jo. Tady zanecháme nějaký donate. Já doufám, že se vám to lidi líbilo, budete to mít v popisku videjka. My se uvidíme u dalšího obíčka či videjka a mějte se krásně a čus. Čus. A donate bohužel nezanecháme, protože to nefunguje, já už to zkoušel. Nevadí, příště.